Jak to dopadne, když se vezmou tradiční český recepty, který se šmrcnou do nového kabátu moderního gastra a k tomu se na druhé straně připojí street food. Vítejte ve staronovém podniku Kamín pod vedením dvou mladých sourozenců z Valašska, který se konečně přestěhovali na lukrativnější místo a k tomu všemu jim tam pomáhají rodiče. Takže si umíte představit tu atmosféru, když si objednáte takový český tacos, akorát v lokši s hovězím hrudí, anebo právě tuhle kachnu se zeleným koláčkem. Baví mě, že se tu držej právě tradic, ale na stůl dostanete něco, co nečekáte. Co musím vyzdvihnout, tak jsou i polední meníčka. A už brzy na zahrádce budou mít grill, kde si dáte úplný klasiky jako grillovanou krkovičku, ale úplně nabombenou. No a pro víc tipů kam na tu nejlepší českou kuchyň sleduj můj profil.